Chytrost nebo podvádění? Na tyhle fotbalové momenty se podíváme v dnešním videu. Já jsem Xako a vítejte u další fotbalové reakce na kanále Sako Extra. Lajkuj, sdílej, odebírej a my jdeme rovnou na to. Jako vždycky je dneska samozřejmě video z kanálu Sir Alex. Odkaz máte dole v popisku a tady je ta penalta rozehraná. Takzvaně namesil se Suárezem, ale Icardi netrefil bránu. Jako to je absolutní fail, to se myslím stalo ještě letos a Icardi to posral, velký fail. Neymar tady sfaulovaný, no a vypadá to, že PSG rozehraje rychle, Verratti rozehrál, na Mbappého a Kylian Mbappé se neprosadil, ne, nakonec ne. A tak tady tenhle ten takový podvoudíček nakonec nevyšel a jako, schválně napište vy, a pozor, Petr Čech tady, bohužel, dostal gol rukou, ty vole. Wenger to viděl, ale rozhodčí nikoliv a gol asi platil, to vypadá. Petr Čech na té špatné straně tentokrát. Schválně pište dolů do komentářů názory na to, co podle vás už je za hranou nebo ne. Ta rozehrávka Mbappého s Verrattim mi přijde taková nečestná. Vzhledem k tomu, že prostě se jedná o to, že ti tam leží tvůj vlastní hráč, tak rozehrává mi přijde takový jako neúplně košer. Tady ruka Messiho. A za tohle mohla být klidně žlutá karta. Ale nevím, upřímně řečeno, jak tohle je, ta pravidla ruky. Tohle to nevím, co tady Kane dělá, proč se tam vole plazil, asi jako gestikuloval, že ho to hitlo do koulí, ale pravděpodobně to byla ruka? Těžko říct. Tady máme Atletico Madrid, Alvaro Morata, výjimečně nebyl v offsideu a pokračuje dál, zasekávačka a nedal gól nakonec, drží se tady za nohu nebo něco a teď se, co se stalo? Tak to vůbec nechápu, ty jsem úplně ztracený, ty vole, to mi někdo vysvětlete v komentářích, tady levá, chytil balón, no tak. Tak kámo, tohle není smart, tohle je čistý cheating, bro to prostě chytil do ruky, ty vole, čum na ně, jak jsi to přehodil. No tak to je absolutní skandál, kámo, jak to přehodil, ty vole. Jak se snaží, vole, udělat, že to nebyla jeho chyba, ne, nebo že nevěděl, ty vole, tak to je absolutní extrém, co tady týpek dělá. Týpek tady souloží, vole, rozhodčí to tam šel nějak rozčísnout. Ten dostal infarkt? What the fuck? Co to dělá, však se ho nikdo nedotkl, vole. Top 5 divných situací, dostal žlutou za simulování, tak je ti třeba ty kokotko pridrbaný, vole. Ten padnul, jak kdyby ho střelili, vole, AVPčkem, kámo, do srdce. A to je Oscar, ano. Kyriakos Papadopoulos, vole, jak čumí, ne, blbec. Tak to je skandál, tady tohle to bych vymítil z fotbalu. Tohle je offside, kámo. Jasný. Správně. Právě odpískaný. Stejně jako ten gol Bruna Fernandeše, když tam Rashford běžel vedle toho, ale to z nějakého důvodu neodpískali. Tohle jasná ruka, takzvaný volejbal, ale VAR tohle samozřejmě odhalí, no. Samozřejmě tohle VAR odhalí. Buffon ještě v Paříži a Mbappé si ještě připsal žlutou kartičku, jako v době VARu tohle dělat je za mě nesmysl. Co to bylo, vole? Mourinho, kámo, tam běhá. A tej mi tady hodil mrkáček. Hodil tady mrkáčka na Mourinho, ty vole. Dobrý krabíček, to je pravda, ty vole, to je pravda. Co tady děje? Postavil to tam, nechal ten balon ještě na čáře a tohle to bude tím pádem ruka. Jako tohle je docela chytrý, ale je to taková sviňárna, taková vychcanost, ty vole. Taková vychcanost, jako není, jestli jsou nasraný. Tohle vypadalo jako penalta. Vypadalo to jako penalta, co se teďkon bude dít a gol? A i o, to je ten jeho klip z toho. Z Eura, to bylo na Euru, když se Immobile rozhlídnul, jestli to všechno platí, jestli padnul gól a začal oslavovat, ty vole. Jako to je hnus, no. Tak, bro, to tady, vole, normálně chytil ten balon, kámo. Tohle snad je penalta, ne, doufám, jako předpokládám, jako on se to tam sice za hlavičkoval sám, ale za mě jasná penalta, kámo. Tak tohle jsou divný momenty, některý jsou fakt, ty vole, sketchy. Některý jsou takový 50-50. Tohle je žlutá karta, no, pro Terryho tady to. Tohle je žlutá karta pro Terryho, nemá co šahat na balon, ve kterým, který není v play. Tohle to by mělo platit, no. Za mě by takovýhle gol měl platit, ale podle pravidel samozřejmě se nesmí hrát ve chvíli, kdy jsou dva míče na hrací ploše. Tak tohle je extrém. A tohle je podle mě legit, ne? Není, nemůže mu takhle asi vzít míč z ruky, když ho má v tom. Tohle je za mě legit. Tohle je podle mě legit, protože to už vyhodil. Takže tady tenhle gol by podle mě měl, ten by podle mě měl platit, tady ten gol si myslím. Tady na tom si nemyslím, že je nějaký problém. To první ne, tam mu to vyloženě vzal jako by z ruky. Antony tady sfaulovaný Hummelsem, nebo co se tady děje, červená karta, ale reálně Antony spíš šlápnul na Hummelse. Těžko říct, jak tady tuhle situaci vyhodnotit, co se tady děje, golman rozehrává, nabíhá tam hráč, tak tohle není cheating, že jo, je prostě golman je debil, vole, to je asi úplně jednoduchý, golman kripl, vole, neumí kopnout, kámo, takže,
A pro Mourinha, ano. José Mourinho už se raduje. A golman ze Schalke to trošku posil. Ten si zalazuje tkaničku, dělá, že nic. Dělá, že je neviditelný, vole, na zadní tyči. A balon se k němu dostal, doklepává do prázdný brány. Nepočítali s ním, no, jak si zalazoval tu tkaničku, viď? Tak to prostě vypadá jako, že nebude hrát, ale pak se tam dokázal dostat. Arjen Robben posunul ten balon, tohle je chytrý, ale pozor, už to tam přečetl Dani Alves, kámo. Už to tam přečetl Dani Alves. A tím pádem tady ta akce nevyšla, tyhle. Dani dobře to načetl, kamaráde, nenechali je volit do tadyho signálku, kámo. Nedali jim to zadarmo. Marco Reus a jo. Penalta proti Ter Stegenovi. Stegen chytá, ale nakonec si myslím, že bude pryč z liny. Je to tak, takže penalta se musí opakovat znovu. A Marco Reus, to je po druhý? Ne, to je furt ta první, ne, myslím. Tak to nevím, co tady bylo smart or cheating, vole. To byl doslova porušil pravidla. Co to je? Typek ho prostě nakopnul. WTF, tak co je tady na tom smart or cheating? Jako jestli tohle je smart, tak vole, já jsem kámo nejchytřejší člověk na světě, jestli tenhle týpek je smart. Týpek ho prostě kopnul, vole. 1-1, 94. minuta. No, ale kontakt tam byl, jako jak se říká. Tohle za mě bije penalta asi, protože přece jenom ťuknul do něho. V tom full speedu to může být jako rozhodující, jo. Jako přihrál to každopádně, a pak to kopnul velmi s přehledem. Jako přihrál to, ale penalta to za mě je, prostě nemůžeš takhle někoho sestřelit ve vápně, no. Jo, ale ten je nasranej chudák. A je nějaký moment Manchester United, Harry Maguire to trošku nepohlídal, tak tohle je ruka. Tohle určitě neplatí. Tohle určitě nesmí platit. Jakákoliv útočná ruka je ruka. To je pravidlo, který platí ve fotbale, pokud se nepletu. A tady to byla jasná ruka, takže tohle by určitě nemělo platit. Chápu, že to rozhodčí ještě nevidí na hřišti, ale jinak je to samozřejmě ruka. Tohle je samozřejmě žlutá karta. Ten moc dobře ví, co dělá. Spousta lidí si často myslí, že tady ty fauly jsou červená, jo. I u toho Saki se to řešilo skill, jiném ve finále Eura a tak dále. Ale to prostě je žlutá, je to žlutá, není to červená karta, pokud to není poslední hráč. Tohle to penalta jako asi byla. Ono tam totiž štrejchnul podle mě, ale ono to tady z toho vůbec nejde vidět, takže to vypadá jako, že sebou Haaland ten tak mrsknul. Mahrez samozřejmě pak dal gol, to je jasný. Ale nevím, já jsem se na to nedíval úplně. Tak tohle je totální přeskakovačka od Kejna. Tady ten kontakt fakt nebyl, no, tady jako fakt nebyl za mě. Takže za mě to penalta není, tady tohle z toho. Harry Kane klasicky přihrál, ale nedal. Jak se říká, ball don't lie, neboli míč nelže. A tady ukázal, že... No tak tohle penalta není v žádném případě. Lamela klasicky to nasimuloval, Argentinec, vole, jihoamerický, ty jsou klasický, tady ty jihoameričani jsou strašní simulanti, kámo. Brazilci, Argentinci, ty vole, to je hrozný. To je absolutní tragédie, i Uruguayci, že Suárez vždycky simuloval, ty vole. Tady Kane proměňuje. No jak tam zatleskal borec, ty vole. Co je tady Neymar? No tak tohle byl skandál, kámo, jak za tady to pískuli penaltu. To ještě nebyl VAR. Jako kdyby to pískli v době s VARem, tak je to extrém. A i že to pískli samozřejmě takhle, byl samozřejmě úplný úlet. A ball don't lie once again, Messi nedal penaltu. Ball don't lie. Co je tady? Immobile, to je taky známý simulant, kámo. Ten už je tady po druhý, vole. Tady to není smart or cheating, kámo, to je jenom cheating, tady tyhle ty momenty už teďkon. Jako co je na tom smart, vole, že simuluješ, to nevím, no. Jako tohle z tomu šáhnul do ksichtu, no. To, že to přihrál, je jasný, ale šáhnul mu do ksichtu. Ale za mě spíš žlutá než červená teda za tohle, to nemyslím si, že to je červená. Úplně nevím. Ne, tohle je žlutá karta za mě, tohle je za mě žlutá. Tohle je taky žlutá, ale tohle je možná i červená, jako. Co on má co za ním jako takhle chodit. Neříkám, že to Busquets nepřihrál, to samozřejmě, to jako klasika Busquets, že ho známe. Ale vole, jako co máš co dělat, kámo? co máš co tady ty věci dělat, no, na druhou stranu. Tady to máme! FC divadlo, ty vole. Tohle bylo hrozný zápas, kámo. Strašně krásný ve finále, ale jako hrozně poškozený tady tím, prostě protože to samozřejmě penalta jako nebyla. To se asi nemusíme vůbec ani bavit, jako tamto Suárez nahrál jako profesionální herečka. No, tohle byly smart or cheating momenty, neboli chytrý nebo podvádění, ale většina z nich za mě byla spíš podvádění. Napište schválně vy, který za vás byly chytrý, jestli tam byly nějaký a který byly největší podvody tady z toho videa, ale za mě ty vole většina absolutní simulace. Hlavně teďko na ke konci si myslím, že tam většina byla fakt simulace. Každopádně pro dnešní reakci všechno. Určitě mrkněte na další videa z mýho kanálu, který právě teď máte na obrazovce, a nezbytá dát like, samozřejmě zazdílet video mezi své kámoše a odebírat tenhle kanál, ať vám další fotbalový content neuteče. Já jsem Xako a tohle byla fotbalová reakce na kanál Xako Extra. Mějte se krásně a vidíme se příště. Čau, ahoj.